Pane Rábku, po třetí v řadě jste proti Spartě dali první gól a po třetí v řadě to nestačilo ani na bod. Proč to nevyšlo dnes? No, tak dneska jsme asi byli k tomu nejbližší, ale jednoducho taky chybí, jak jsme dneska předvádzali vzadu. První gól rozohrávka, trafil to Karlsson jasně. Viděl jsem to, ale myslím, že holomost tam vždycky dá hráča pod mur, když mur vzkáče hore, takže klobuk dole, ním jak to trafil. Druhý gól jasně, vánoční darček, a tam, tam určitě s menečostem chtěli urobit druhý polčas, ale bohužel zase po brejkové situaci. Dneska mal Karlsson skvělý den, připravovali jsme se na noho a tomu nám dal tri góly. Neulehčili jste to přece jen Spartě příliš, protože jak už jste sám naznačil, tak zejména ty první tři situace byly po hrubých chybách. Bohužel je to tak, no. určitě jsme se připravovali, odohrali jsme dneska naozaj dobrý zápas, dát tri góly na Spartě a odcházet s prázdnou, tak to je, to je pro nás... Jo. Také je ale jednoducho tak je fotbal. Myslím, že fotbal byl dneska skvělý z obi dvou stran. Chybala tomu len kulisa, bohužel. Chyběly vám čose, drame Bartošák, zejména ty poslední dva v té obrané fázi? Bylo těch změn až příliš? Tak určitě, lebo tam, tam nám to neklapalo. Dneska Mazan hrál prvníkrát, nepodal špatný výkon, ale taky to byl, tam myslím, Karlson středem čas a i při tom, tom čtvrtém góle, takže musíme se to pozřit, tam nám to nefungovalo. Ale tam predchádzala tomu strata, to bylo ťažko, myslím, ten čtvrtý gol, lebo tam Eduardo zbytočne to tlačí cez stred, otvorená obrana. Vlastne to sú, to sú také dětské naivné věci, čo by sa nám nemalo stávat. Tam takí hráči, jak Mober Carlson to vedia využiť. Děkuji vám za odnocení. Děkuji.